Včera jsem se podrobil operaci kolena na klinice v Eindhovenu. Operoval mě doktor Breckel. Při naší poslední domluvě jsme se dohodli, že se podívá, jestli je narušen meniskus anebo vazy. Meniskusy vazy jsou v pořádku. Vyndal mi při operaci z vápna tělou část, kousek tak velikosti 5 mm, která mě vadila v koleně, kde se mi po větší zátěži tvořila voda a koleno mi oteklo. Podle jeho slov to dopadlo dobře. Za 14 dní bych měl začít...